Divoký západ připomínají pastviny na Děčínsku a Litoměřicku. Ve velkém se tu ztrácejí telata. Patrně se stávají kořistí zlodějů. Berneřice, Petrovice, Lovečkovice, Lhota pod Panou a další. Právě tady řádí zloději stát. Ztrácí se nám telata každý rok. Prostě v tomhle objemu, co jsou zvířata, tak to neugídá. Máme 13 kusů a to prostě neugídá. Jen loni se majitelce ztratili z pastvin 20 telat. Přitom taková krádež musí být pro zloděje velký adrenalin. Buď jsou plachý, nebo naopak, když má telat, tak na vás útočí. Jasně. Protože jakoby samotní pasáci mají problémy s věšením na ušnic. Prostě ty zvířata jsou divoký, agresivní. Uhlídat stádo krav totiž není vůbec nic jednoduchého. Zloději si totiž klidně přijdou pro dobytek přímo do kravína. Několikrát ráno jsme přišli a za 3 dny třeba zjistíme, že tam chybí 2 telata. Protože v tom množství se úplně detailně to uhlídat nedá. Telata kradou pytláci většinou na maso. Končit můžou dokonce i v zahraničí. Policie je navíc na zloděje stát většinou krátká. A tak nezbývá, než sčítat škody. Ztráty se v současné chvíli pohybují na hranici 420 tisíc korun. Zatímco v 19. století byly krádeže dobytka na divokém západě trestány šibenicí, dnes už se zloději o život bát nemusí. Veškerý dobytek mají zemědělci naštěstí většinou pojištěný. V tak často opakovaných případech bývají ale likvidátoři nedůvěřiví. A získat tak náhradu za ukradené tele bývá komplikované. Pro televizi Barrandov, Michal Wolf.